Pozvali jsme souseda, že si s ním dneska zahrajeme kostky. A já se teď snažím vyházet ty možnosti, se kterými bych prohrál. Nic nenechám náhodě. A že teď ještě doděláváme díl neskreslené vědy, na to si náhodou nezapomněl? Náhodou ne naopak natáčíme přece teorii pravděpodobnosti a její otec, Jerelamo Cardano, byl ne náhodou také hazardní hráč, takže jen využívám vědecké poznatky, abych to dneska sousedovi natřel. A tobě taky. Tak když je to hazard, tak tě baví i matika? Protože teorie pravděpodobnosti se zabývá matematickými zákonitostmi, které se projevují v náhodných pokusech. Hele. Pravděpodobnost nějakého jevu udává, jakou máme šanci, že ten jev nastane. Jako třeba jestli večer holub vyhraje nebo nevyhraje. A tu pravděpodobnost označujeme buď nulou, jakože je to úplně vyloučené, nebo jedničkou, a teda, že to zcela jistě nastane. To není za stolik matiky, když je to jen od nuly do jedné, ne? To by byl teda krátký díl. Jisté jevy a nemožné jevy se ale vyskytují jenom v teorii. Ve skutečném světě náhodných jevů, které mohou a nemusí nastat, je to vždy někde mezi. Takže se tato teorie udává v intervalu mezi 0 a 1 nebo v procentech. Aha, a tohle si pak už asi přebírá statistika. Ano a na základě pravděpodobnosti vytváří různé modely. Tohle je třeba ukázka, s jakou pravděpodobností se tvoje kostka bude chovat za stejných podmínek, teda pokud si si ji nějak necinknul. Takže ukazuje pravděpodobnost náhodného jevu, jako že mi padne pětka, nebo že mi padne pětka třikrát po sobě tady je třeba říci, že jsou dva přístupy k pravděpodobnosti. Jeden je čistě četnostní nebo taky frekventistický. Druhý je subjektivní a je trochu složitější, protože stojí na tom, jak moc jsme přesvědčení, že je nějaké tvrzení pravdivé. Říká se mu Bajesovský podle Tomase Bajese, který tento přístup sformuloval jako první. Takže hypotéza, jakože myšlenka, jak mám někdy strach, že je soused upír, protože slyšíme, že chodí spát za svítání. To ti fakt pořád straší v hlavě? Hmm? Tak se na to podívejme a spočtěme si, s jakou mírou očekávání počítat, že nám soused večer při kostkách vysaje krev. Na to si sformulujeme nulovou hypotézu. Tu buď potvrdíme, nebo zamítneme. A ta bude znít, že soused jen pracuje do noci, třeba protože je statistik, co sedí do rána nad modelama a není upír. A k ní potřebujeme hypotézu alternativní, že všichni nespavci jsou upíři. Ale soused není statistik. Teorie pravděpodobnosti nám říká, že se v každém rozhodování můžeme mýlit. Máme čtyři možnosti výsledku. Hele, nakreslíme si to, jak to dělají třeba v národohospodářském ústavu Akademie věd, i když tam teda počítají důležitější věci a ne takovéhle blbosti. Jestli nulovou hypotézu nezamítneme a ona platí, tak jsme udělali správně, protože soused fakt není upír. Když platí a my ji zamítneme, tak děláme chybu prvního druhu. A ty pak vytáhneš česnek na chudáka nespavce. A co kdybych pro jistotu mával česnekem na každého nespavce? No, tak sice neuděláš chybu druhého druhu, neunikne ti žádný upír, ale moc návštěv asi mít nebudeme. A po světě chodí dost lidí, co pracují do noci, ale nemají v plánu vysát holuba. A poslední možnost je, že jsme správně odmítli nulovou hypotézu a soused upír opravdu je. Kdybych si tím tak mohl být jistý. Ale to nebudeš nikdy radku. Pravděpodobnost, že tu, kterou chybu uděláš, závisí hodně na tom, podle čeho se rozhoduješ. Může ti v tom pomoci bajesovská inference, která ti řekne, s jakou pravděpodobností uděláš chybu, když souseda prohlásíš za upíra jen na základě toho, že nespí. Běžně bychom se ptali, jaké vidíme důkazy, které potvrzují pravdivost jedné či druhé hypotézy. Podle Bajese je ale velmi důležité zahrnout do svých úvah i původní uvěřitelnost hypotéz. A ve světle téhle hypotézy zprvu přesvědčivě působící důkazy, protože je soused upír, už najednou tak dostatečné nejsou. Dobře, přesvědčila si mě, soused krev nepije, dá si spíš čaj a já na něj jdu postavit. Mimochodem, slyšela si už o tom experimentu statistika Ronalda Fischera? Ten totiž nevěřil jisté paní Muriel, že pozná, jestli do hrníčku nalil nejdřív čaj a pak mléko, nebo opačně. Paní Muriel takto otestovala osm šálků a všechny určila správně. Fisher spočítal, že jen díky náhodě, bez skutečné znalosti, by k tomu mohlo dojít s méně než pětiprocentní pravděpodobností. Samozřejmě, čím větší by byl počet šálků, tím by byl experiment přesnější. Ale to by pak paní Muriel bylo asi pěkně blbě. A proto je dobře, že si tu pravděpodobnost můžeme statisticky namodelovat. I když jistí si nebudeme nikdy, protože život je plný náhod.